Vážení přátelé, vítám vás na Veletrhu 4Bytes. Jsme rádi, že vám opět po 2 letech můžeme představit naše novinky naživo. Jako první se pojďme podívat na dětskou sekci našich produktů, to jsou dětské kolobežky a odrážedla značky. Můžete zde vidět naší limitovanou edici koloběžek z kolekce Emoji, koloběžka Bloom, koloběžka Wow a odrážedla Tutu. Rovněž zde můžete vidět naší základní kolekci, to znamená odrážedla Mantu, Tutu a Yutu ve standardních designech a stejně tak celou dětskou kolekci Kids, Mau, Elite a Zoom. Stejně jako pro děti je zajímavá i naše nabídka pro dospělé. Za mnou se můžete podívat na naši limitovanou kolekci, edici Around the World ve 2 velikostních modelech. Přátelé, těšíte se stejně jako já na holky? Připravili jsme si pro vás ukázku našeho největšího modelu, to znamená Monster RS, kolobežka z kolečky 28 a 28 palců vzadu. Na našem stánku vidíte klasickou kolekci bezpráčných kolobežek Steel. Ale pozor, mějte pozornost našim dvěma novým modelům. 2016 Disc a S2020, jak nás napovídá, s dvěma kolečky ve velikosti 20 palců. Že byste chtěli vidět něco speciálního, máme to pro vás. Máme tady naši silniční závodní kolběžku, kterou jsme postavili pro našeho závodníka, týmového jezdce Mikolaj Kručka. A máme tady krosovou závodní kolběžku našeho konstruktéra Kuchy Rusla. Na téhle kolběžce jel to svý závod etapák. Přátelé, pokud se vám nabídka líbila a nestihli jste 4Bytes, můžete se za námi podívat do našeho showroomu. Těšíme se na vás.